Čau lidi, hele, já vím, že už mi to asi jako nikdo neuvěří, jo, ale já jsem teďka odešel tady z kasína, kde jsem jako vypadl z pokru a touhle cestičkou chodím a mám prostě tamhle zaparkovaný auto, jo, a říkám si, je, udělám si prostě selfiečko tady před fontánou, tak si takhle jako hačnu, zapnu tu kameru a najednou si říkám, hej, tam se jako něco normálně třpití, ty vole, tam je kilo, já jsem našel kilo, nebo nějaká dvacka, nebo něco, lidi, lidi, to není kilo, to je Masaryk, to je normálně, čo teda to, to je normálně, ty vole, to je normálně, 5 litr, ty vole, normálně 5 litr, čo na to, normálně Masaryk, dívej, je to pravý? Jo, ty krávo, lidi, to asi někomu vypadlo z kapsy, já se posaru. Hej, tam jsou ještě asi nějaký prachy. Počkej, ty vole, to není možný. 10? 22? To nejde vzít. Ty vole. Lidi, já jsem našel normálně Masaryka. Čum na ten vodoznak. To nemyslíš, ona je trošku špinavá? Pane bože! Lidi! To nemyslíte vážně? To nemyslíte jako vážně? Ty vole! Ty krávu! I love you, Václavák, já tady asi budu chodit častěji, ty krásu boží!